Pandemie koronaviru nám znova ukázala, jak potřebujeme naši armádu i v době míru. Naši vojáci pomáhali tam, kde bylo třeba, a našim vojákům a armádě České republiky chci proto znovu ještě jednou poděkovat. Naši vojáci potřebují nová děla a tento projekt je jeden ze 4 strategických modernizačních projektů. Naši vojáci v dnešní době používají houfnice Dana, která jsou 40 let stará. Podle standardů NATO mají poloviční dostřel a polovina z nich není bojeschopná. Předpokládaná hodnota zakázky je 5,95 miliard korun. Součástí smlouvy bude prvotní dodávka munice, 2 simulátory, servis, školení a pořídíme 52 kusů děl. Všechna děla budou na podvozku Tatra. Předpokládáme přenesení kompletace do České republiky a předpokládáme zapojení státních podniků a soukromých firem. Pořizujeme děla Cezar od francouzské firmy Nextr a tak, jak už jsem řekl, počítáme s masivním zapojením firem domácího obranného průmyslu.